husitů vykonali svoji ničivou práci. Však už se otvírá brána a dochází k protiútoku. Dolem z Wiesenberka vede městskou hotovost a vytlačuje husity zpátky do jejich postavení. V dusivém dýmu dochází k nové řeči. Zvláště znamenitě se míjí udatní němečtí rytíři. Bojujte ze všech sil! Jenom naše pravda je ta správná! A hleďte, podařilo se jim ukořistit velblouda a už otáhnou zpátky do Plzně. Ovšem přesila husitů je velká a zatlačuje obránce zpátky do brány. Snad se jim podaří včas uzavřít. Je to dobré. Brána se zavírá a je upevněna těžkými závorami. Husité ustupují zpátky do svých pozic. Dělostřelci mezi tím nabili své zbraně a jsou přichystáni.